Přihlásila jsem se do soutěže z toho důvodu, že jsem vyrůstala v dětském domově a vím, jaký to je těžký pro ty děti, který pak jakoby... No, už brečím. Který pak prostě vyjdou z toho dětského domova a neví, co bude dál. Chtěla jsem je posílit tím, aby se za to nestyděli. Já jsem se za to strašně styděla. Na intru, tam se odcizily peníze, to si musela být ty, protože ty jsi z děcáku. Důvod, proč jsem vyrůstala v tom dětském domově, nechci zmiňovat, tam je to hodně bolestné. Když už jsem zvládla tuhle překážku se postarat sama o sebe, ta dcera Karolínka, k poporodu ji diagnostikovali Downův syndrom. Tohle byla asi úplně ta nejtěžší chvíle. Nikdo z nás to nečekal. Jsem uvažovala nad tím, že bych si i vzala život. Neměla jsem moc oporu. Postupem času jsem zjistila, že vlastně Karolínka je pro mě dar. Že to je prostě ta láska, kterou mi ona nejvíc dává, kterou jsem v životě nikdy nezažila. Když jsem vlastně vyrůstala v tom dětském domově, tak moje vychovatelka, kterou jsem brala jako maminku, tak jsem vždycky chtěla být jako ona. Byla krásná, chytrá, prostě úžasná žena. Říkám, jednou chci být jako ona. Říkám, a takhle pracovat s těma dětma a pomáhat těm dětem, dávat tu lásku. A pak nakonec jsem si ty cíle splnila. Pro ty děti je vlastně nejhorší to, že oni nezažívají moc tu lásku od těch rodičů. Většinou slibují, že si pro ně přijdou nebo je navštíví nakonec, ne, takže tam je hodně i ta zrada. Mě u těch dětí těší hlavně to, že vlastně oni vidí ve mně ten vzor. Já se jich ptám, čím by si chtěl být? A on řekne, to já bych chtěl pracovat. A já říkám, tak si splň ty svá cíle. Máš na to a prostě, když chceš, tak to dáš. Tatínka jsem poznala, až když mi bylo 23 let. On vlastně ani nevěděl, že jsem na světě, že má někde nějakou dceru. A z maminky strany vlastně jsme si všechno vyříkali. Řekla jsem mi, že dříve prostě nebyla dobrou mámou. Ale teďka je vlastně úžasná máma a úžasná babička. Všechno to fakt tím dětem vynahrazuje. Fakt jako to, co dělá teď, vím, že to je prostě fakt máma a je to babička i pro moje děti. Důležitý je v tom životě i těm lidem, co nám ublížili, prostě odpustit. To je prostě to nejdůležitější.